byl vlastně nějaký začátek saun a začalo nás to bavit a když je plovoucí sauna, tak může být taky létající sauna. Takže na Vezdymadle v Obříství, nebo starý Zdymadlo, teď současně asi o 200 metrů dál, tak jsme udělali létající. Vlastně jsme se drželi stejného jako stylu, jakože jsme přece jenom studovali, neměli jsme nějak moc jako financí, takže bylo se z levných materiálů. A teď nevím, jestli je to od Janáka, ne? Myslím, že jo. Tady ten... Nějaká industriální památka architektury vlastně, která čeká na nějakou rekonstrukci možná, nebo nevím na co přesně. Tak jsme si to vybrali, protože se nám líbilo to místo i ten objekt samotný a nějakým způsobem to tam pověsili asi během dvou dnů. A mysleli jsme si, že budeme mít povodní hroznou radost z toho, že nějakým způsobem upozorňujeme na jejich majetky a na jejich vlastně práci. A ten pán, který jsme mluvili, tak nám řekl, že to musíme okamžitě odstranit, jinak že nás nějak jako udá někde a takhle. Takže tam, tady na tom místě to vydrželo asi 14 dní, myslím. No, ukecali nakonec, nebo jak dlouho, že jo. No a pak jsme našli nefunkční most, nebo nefunkční teda železnici v Budyně na Ohří. Ten byl jako docela hezký most, tak jsme tam převezli a tam to bylo až do rozkopání a nějaký místní kluci tam zlikvidovali časem. No a jako užili jsme si tam, byla to docela zábava. Tam byla jediná nevýhoda, že tam lezlo jako podlahou do té sauny, což bylo taky nekomfortní malinko. Při tom saunování je člověk takovým, jako ve zvláštních stavech někdy, takže to bylo takový jako zvláštní, ale nějak to bylo dobrý. No, plovoucí, létající, tak pojízdná, takže a to bylo jakoby součástí festivalu dokumentárního filmu v Jihlavě, kde tam stálo nějakého vědníka a všichni se tam mohli zajít vysaunovat. Takže při této příležitosti jsme udělali saunu takhle na vozečku. A pak jsme s ním různě jezdili taky, ne že po republice, ale v okolí Prahy hlavně. A dělali jsme nějaký saunovací různý mejdany takhle. U řeky nebo u nějakého rybníku. A to byl právě vevnitř. Tam na tom byly Petry klasický, jenom normální v tom. No, kapacita asi maximálně 12 lidí, nebo nevím přesně kolik zadků se tam nadspalo, ale bylo to fakt hodně. A tady ta sauna vlastně, protože jsme měli tady s tou saunou za auto, jsme byli na náplavce v Praze u Bajkazilu, což je parta lidí, co prosazuje nějaký cyklistiku ve městě a podobné věci, tak nás oslovili s tím, že by chtěli udělat saunu, která by šla tahat za kolem. A tak my jsme nějak vymysleli nebo vyrobili takovouhle zvláštní věc, která teda měla být poměrně lehká, aby ji uvezli za tím kolem. A takhle to dopadlo. No. Tam teda se těch lidí už vešlo méně trošku do toho, ale nějak to taky tak fungovalo. Byla to taková legrace spíš to dole, to teda. No, a to bylo trošku taková inspirace, byl Velvex. Že ten čumák byl z textilu. A... No a pak to mělo spravovat, nevím, Bike Azyl vlastně, nebo on byl pro automat a Bike Azyl to měl nějak zpravovat a myslím si, že se to nějak jako nějak to nedotáhli a myslím, že to prodali někam do Nizozemí a to už nevím, co se s tím stalo. Tak doufejme, že ještě někde třeba jezdí. Nebo motor, že tam předělali, nevím. Tak to je Piaceta Národního divadla. Na nový scéně, vlastně v produkci pracovala Mář Straková, která, s kterou jsme se nějak setkali, líbilo se jí to a domluvili jsme se, že tam uděláme saunu, protože tam vždycky byl nějaký
nějaký umění, nebo snažila se tam, aby to tam žilo. Takže myslím, že přes nový rok tam byla sauna, tam se strašně líbila furt ta plovoucí, takže tohle je takový odkaz. Jelikož když zapršelo, tak ta piaceta se leskne jako zrcadlo a vypadá to jako rybník, takže tohle je dobrá fotka teda, aby to dobře popsala. No a každý večer se tam lidi mohli sejmovat a pak se to i opakovalo teda. To je furt to stejná akorát, že jo, že to je volá pořád, akorát tohle na se jmenuje Josef a jelikož jsme měli tu krabičku, tak vždycky, když někdo chtěl, tak jsme jí, tohle myslím, že je u Avu, tak jsme ji tam odvezli a byl ten prostě mejdan soudovací. Tak ještě potom na Trafačce, jestli znáte galerie, Trafo galerie, tak na střeše jsme jí dali potom nějakou dobu, tak je tam tak. Těch míst bylo pár takhle, že jsme to tak různě prostě stěhovali. No my jsme tam měli ateliér, takže to bylo vlastně pro nás, že jsme tam nějak tak okupovali tu střechu a... No tady to je ještě jedna sauna, co jsme udělali vlastně za auto, co šla tahat takhle z místa na místo a bylo to pro soukromého klienta, to bylo na zakázku udělaný, tak jsme tak nějak pozbírali ty zkušenosti, co jsme měli a vlastně jsme udělali takový válec a... Tam bylo asi zajímavé to, že jsme tam na tom spolupracovali s firmou Tom, která ohýbá dřeva a ta konstrukce nosná vlastně, tady je to vidět, takhle ty skruže, že nám to dělali tam v Bystřici pod Hostýnem a bylo to taky docela zajímavý po té řemeslové stránce vlastně. A pak jsme to odvezli do Bruselu, nebo myslím, že bylo to do Bruselu, že jo, pro toho pána. A taky nevíme, co se stalo potom dál s tím. To byla další sauna, to je, nebo já nevím vlastně, jestli ještě existuje, ale je to poblíž Budapešti, a což byl takový workshop klubu a tam jste se mohli přihlásit jakýmkoliv nějak projektem, prostě co se týkalo nějak okolí měst a řešení měst. No a který se mu vynávědělo, že my jsme tam poslali nějaký portfolio naší představu a vznikla z toho tady ta sauna. No, vlastně ty vesničani teda zase až tak jako neměli o to zájem, tak mělo to vlastně takovou jako zvláštní atmosféru celý. Vlastně jako pak ta bláznu tam něco dělá na kraji rybníka a nikoho to moc nezajímalo, ale zase pak se, myslím, k tomu postavili hezky, byla to tam taková jako... Ta kolaudace, jako kolaudace. Že udělali tam maďarský u toho a dobrý. Klobásy byly, pálenka byla, všechno bylo ve velký míře. No, bylo to vlastně s odpočívárnou v tom takový podkroví a k dispozici tam byla lodička na tom nabřehu. No tady to je ještě jedna sauna u nás na Trafačce na střeše, kde vlastně tam tu nevím, proč jsme tam nenechali, nějak jsme ji někam odvezli a teď jsme se ale řekli, že protože všichni ty lidi z Trafačky furt tu samou chtěli, tak jsme tam potom udělali takovou ještě druhou, no a tohle to je konstrukce Fullerova, z nějakého železa svařená, to byla jako střecha, zastřešení a v tom potom byla taková bouda nějaká další, myslím, to bylo vidět možná na další fotce, takhle pevně potom byla ta sauna už jako v tom, no. A tady jsme dělali i nějaký takový koncertíky a takhle, takže to bylo taková tý fajn místo potom, no. No, jelikož vlastně měla docela ta krabička malá na percetě úspěch, tak jsme to tam tak následující rok opakovali ve větší míře, no. Takže už to nebyla taková jako divadelní nějaká scéna, ale jako, že měla takovou malinkou odpočívárnu a no,
A Káťina kapry tam byla na jako ochlazovací, potom to dáme. To je divý. No, ono to mělo takovou jako zvláštní atmosféru trošku, teda, že se občas nějaký individua, který jako prapodivný, pohybovali kolem, takže tady to mělo i trošku jaký soukromý. No, zase to bylo vlastně dost levně udělané z nějakých starých banerů, ústřech a ten plášť. Tam jsme poprvé použili kamna, který byly profesionální, vlastně originální Harvey a firma finská, že jo? Který nám tam propálili potom díru do podlahy, že jo? No. To bylo taky nečekaný dost, protože vždycky jsme si mysleli, že nám ty sauny schoří, nebo že se něco stane, protože jsme vlastně to dělali tak jako amatérsky, a tady jsme právě tomu chtěli předejít a nějak se tam to nepovedlo úplně, že potom tam jeden večer to málem schořelo kvůli tomu, že vlastně se to tam nějak jako propálilo dolů. No, ale bylo to jediné teda takovýhle takováhle záležitost, co se nám stalo, takže to dopadlo všechno dobře a doufujeme, že to bude takhle dále. No a tady tu saunu jsme se domluvili s Ivem Slavíkem, co provozuje Avoid Floating Gallery na náplavce a přindali jsme ji, přestěhovali jsme ji na tu loď a tím začala potom takový fenomén lázní na lodi, kde potom se to tam každou zimní sezónu v nějaký trošku pozměněný vlastně formě opakuje až do teďka. No, vlastně ta původní byla, teď už to teda jako je, ale původní byl, že to byl vymyšlený modul, který vlastně šel různě rozšiřovat a každým rokem to nějak nabilo. Tohle já pryč radši, to se někdo fotil. No, tohle je taková malinká sauna v osadě Buďánka v Košíří. Taky vlastně celkem za je to z modřínového dříví, je to opálený, to je tak černý. A je to vlastně konstrukce taková soubová. No, tady zrovna na téhle fotce není, že nahoře je lína. Takže teďka vlastně těm majitelům tam rostly dýně a nějaký pokurky a nevím co všechno. Takže to mělo takové, jako v tom čase to má ještě takový další melost. Kem spal bezdomovec, myslím jednou nějak, že tam zašli, někdo tam spal v tom. Patry zase, jsme se báli už ty hrvě potom používat. A tohle jsou potom, tam vlastně takhle nějak vypadá, nebo teď co se vypadá jinak, ale ty lázně na lodi potom jsme nějak začali rozšiřovat a nějak tak jako vlastně zvelebovat, aby tam trošku to fungovalo. Tady zrovna na střeše jsou pytle s pískem, protože jsme se báli, že odletí. Ale jinak máme normálně tam přidělaný šroubama teda, no. Ale to jsou lásce, ne? A to je nějaká fotka z interiéru, že teda, no, to už tam takhle nevypadá, teda. No, to je docela to pokouklo, no, taky jsme dostali lekci od hygieny a tak, takže postupem času se to začalo trošku nějak přeměňovat a teď, jestli to znáte, tak to vypadá úplně jinak. Takhle to vypadá teďka. Zvenku, já. To je vlastně u tam tuč teďka, asi jak to tam vypadá nějak, no. No, veselí jsou tam všichni. No tohle je sauna, to bys možná měl říct. To je sauna UV filtra. A to... A je to v podstatě ta kostička, co jste věděli v té fullerové konstrukce, ale... já jsem chvíli v Berlíně žiju a tak nějak tam se jiskalo potom prostě něco udělat takhle společně. Takže jsem tam našel nějaké místo, které jsem teda zvolil dost nevhodně, protože ta sauna tam moc dlouho nevydržela. A my nejsme nějak moc odborníci na to vyřizovat teda nějaké povolení a takovýhle, takže
jsme našli hezký místo a říkali si, že to tam lidi budou používat, že to bude fajn. A takže jsme tam zrecyklovali nějaký právě tu krabičku starý kamna, co jsme měli vlázní, z těch vlázních na lodi, který už dosluhovali. No a udělali jsme tam takovou vlastně autobusovou zastávku u řeky. A pak jsme ji měli připravenou, tak protože to bylo na černo, tak jsme teda nechtěli moc dlouho stavět, tak jsme to dokázali asi za pár hodin, víceméně celý jsme měli připravený. A pak jsme tam šli večer vysaunit a pak už vlastně to nějak zmizelo velmi rychle. Že? Asi týden tam byla že? Já jsem to místo znal celkem jako, no jako je to prostě na okraji centra, kde už celkem lidi chodí se nějak procházet a tak, takže je to fragmentovaný. Ale vždycky jsem tam byl, bylo nějak ošklivo, nebo byla zima a přišlo mi to ideální. Takže zpráva to tam bohužel dostanila. Mám speciální komín, nevidíte. No a tohle teď stavíme nějakou salu na Šumavě pro soukromýho investora, kde si vlastně nepřál odpočívárnu, ale ta prostřední část byla taková otevřená. V létě se může využívat jako prostě k nějakému cvičení nebo co něco takového říkali. A jako odpočívárna tam byl nějaký závěs, který se dá zatáhnout. Už je vidět, že vlastně tu už nejsou ty materiály jak na začátku. Už je to trošku prostě takový trvalejší, no, možná. A i dražší takový výsledku, no, tady tohle z toho. Máme tam krásný výhled, takže je to takový velký sklo a výhled do slatě. Takže doufám, že bude dobře sloužit a dlouho vydrží. Je to zmodří, no, tak by to mělo nějaký čas vydržet. No, co vidíte, tam to bývá ohřívací káv. Takže bez zabijačka, to je hezký všechno. Tady na závěr jsme si dovolili jenom představit takový graf vlastně, protože my jsme architektonická kancelář a děláme vlastně ty sauny, tady byla nějaká otázka, nebo jakože architektura a sauny, my to úplně jako ty sauny jako architekturu až tak nevnímáme, je to takový spíš jako zábava víceméně, takže aby prostě to nevypadalo, nebo oni si po nás spoustu lidí myslí, že děláme jenom ty sauny, jako, ale jsme tam chtěli jenom ukázat, že děláme i jiné věci a že jich je docela víc i než těch saun. Jako nejenom na tom grafu je to vidět tak nějak schematicky za rok 2016 tam. Tak jenom, že nejsme rukní saunaři, no, jenom takhle jako. Je ten model nějaký věže, co jsme zrovna dělali. Děkujeme za pozornost. Že to bylo výživné, bylo to krátké, ale zase na druhou stranu říká, že to je jenom 7% jak byste mohli. A já si sebou nemáte prezentaci nějakých dalších projektů, ne? Nemáte? Nemáme. Jednou jsme prezentovali přímo z webu našeho. To víš, to bych nedělal řeči. A když říkáte, že to je těch 7% je pravda, že tady je výstava o saunách, tak se to týká v té antiky. Ale vlastně ty věci v veřejném prostoru máme taky podobně typově vyřešený, že jsou to věci, které lidi užívají vys festival v Jihlavě, že mentálního filmu a podobně. A vedle to asi řešíte, co já vím vlastně z webu nebo věci, které jsou, jak nechci říct, ale jako serióznějšího typu. Ty to lidi neužívají jenom na ten požitek, jako je ta sauna, ale i nějaké další využití. To je možná ta otázka, než teda se dostaneme na to, co se tady chytne. Vlastně říkal, že nejste teda saunaři, ale
vlastně je to taky zakázka, když to bylo proti věci udělané pro kamarády, něco jste si dělali pro sebe. Jak tomu vlastně přistupujete, jak reagujete na tu zakázku, nebo ne zakázku, ale prostě na ten požadavek nějaký investora, jestli jsou to kamarádi, nějaké společenství nebo nějaká aktivita. No, jak reagujeme na to? Jak vlastně přijde tady dále zakázka, je to biznis, nebo to není biznis, a je to věc, která je vlastně taky pro i ten požitek vlastně toho architekta, který se nějak stotožní s tím projektem a baví o to. Tak je to otázka vlastně toho přístupu k těm tématům. Ne, tak my děláme spoustu věcí, které jako jsou třeba nějakým způsobem komerční, ale děláme taky spoustu věcí, jako za který nemáme příliš nějaký velký honorář, je to jako pro nějakou radost z práce, jo, nebo můžeme si to takhle říkat, ale furt musíme hledat nějaký vyvážení, aby jsme ještě jako se uživili, protože prostě se na nás hodně obrací lidi s tím, že chtějí pomoct nebo poradit festival, tamhle to, tohleto, a když je toho moc, tak to potom už přestává být zábavný, protože vlastně to člověka tak jako unavuje vlastně potom, když je to pořád okola, ale to jsme se naučili už jako si vybírat tady v tom, myslím, za tu dobu, no. Protože tím, že jsme začali vlastně tvořit takové malé věci, tak jsme se nebáli to dávat jako, nebo to dávat ven i na černo stavět to, ty stavbečky, a tím pádem to bylo nějakým způsobem vidět, no. Tak. Já bych chtěl vlastně podotknout, že to je spoustu, že ta naše činnost je taky to vyrábět, takže vlastně ty všechny sauny, co jste tady viděli, tak jsme vyrobili sami. Takže tady je takový střídání té práce, což je docela fajn, že člověk nesedí furt na zadku, něco vymýšlí, ale taky prostě vezme pilu do ruky a když se to jinak vymýšlí potom. Tak se asi, já budu teda takhle sedět, jako vedeme teď dělat, že jste jeden z málo studií, který vlastně realizují ty stavby, to dělají tou rukou. Že tam je vlastně už taková, dobře má to a jiný, že má huť, ale vlastně nějakým podobným způsobem tomu přistupujete a i vy. Je to v té době, to nechci teď srovnávat, jako stejná generace, a že ten Martin se taky snažil dřív dělat, kromě teď mě budu brát tady to Gullivera, což byl za úplný nesmysl, jako postavený od pankáče, jako mnohu. Takže vlastně tím způsobem taky vlastně takhle postupoval, že teda postavím někde něco, není na to možná tak, jak v tom Berlíně povolení, postavím to pravdu, pak to někdo bude za podobně. Jako skvělá výhoda tady tohohle postupu, nebo tady tohohle procesu je ta, že vlastně si to můžeme vyzkoušet, a že to potom jako dokážeme zúročit třeba při nějakých větších projektech, že víme, co nás čeká, co nás může čekat, a nebo na to, co třeba může čekat toho klienta. Že prostě, když to kreslíme, tak vlastně už trošku víme, co nás jako bude čekat při té realizaci, protože vlastně jsme jich pár už zažili a víme trošku, co se bude dít. No. Zároveň jsem se dělal vlastně navážet ten domek zavěšený pod tím mostem. Jak je jedna z posledních realizací? Taková meditační, jak to funguje vlastně tady ten... Ten už není teďka. Ten už není. To bylo vlastně na pozemku nějaký armády nebo čeho si. A oni nám řekli, že to musí odstranit, protože vlastně já už nevím proč, jako, že asi si to ne, nebo prostě tam se nesmí, že, nebo prostě muselo zmizet, no. A ta pomývost, jak to vlastně pracuje u vás, protože že já tady stavby, že stavby jsou nikde, to dnes se zničí. Že každý architekt je rád, že to postaví, má toto dílo. To dítě svoje a teď najednou to máte, že to je vlastně tak jako, že to je, není, odchází do tím procesem. Tak jako týká se to jenom tady těch budek, bychom to trošku upřesnili. Ale to bylo po dlouhý době vlastně celkem, tady ten zavěšený domeček, že vlastně pro radost, že člověk už účastní práce takhle potřebuje vysadit, tak... No, ale to asi i dobrý, takže to třeba zmizí za nějakou dobu. Tady ty malé věci, ty jsou levný a potom jako to vypadá pateticky, když to tam je pak už jako pátý rok a vlastně už jako to není ono.
takhle to pro nás vlastně tím, že to třeba už není, tak je to zase pro nás nějaký téma, jako vymyslet něco dalšího, nebo si to užít jako za nějakou dobu znovu, no, takže naopak já to třeba vnímám jako dobře, že to tam už není skoro ty. Že vás to vlastně, pak přichází další projekt a vybouzí vlastně k tomu přemýšlení další vlastně možnosti, varianta. Že taky permanentní proces je to postavení takový toho nejde v čase nebo možnost má. No. A vy to máte, víte, jak vlastně, že jste pár lidí, kteří to zadržují, nebo vy dva, nebo okolo vás je vlastně větší skupina, ne lidí, kteří tak různě s váma spolupracují. Nebo... No, začali jsme vlastně na té škole, jak říkal Štěpán, někdy v 2009 jsme byli, já nevím, ve 13. nebo 18. Tak jsme nějak tak začali spolu tvořit a postupem času prostě za těch pár let se z toho začíná stávat jako nějaká taková, nechci říkat kancelář, ale je nás už víc, no, teďka. A tím, že to děláme, tak už je nás i víc v té dílně a vlastně je to takový, že tam děláme třeba i věci, které nejsou zase tak zajímavé, nebo jakože prostě je to třeba zajímavý po řemeslení stránce, jo, takže je to prostě teďka už takový jako komplexnější proces těm, no. A když děláme potom nějaký větší věci, jako je třeba tady ta Jihlava, tak tam už pár let spolupracujeme s festivalem dokumentárních filmů v Jihlavě a nějakým tam děláme takový architektonický instalace po městě. Tak tam už potom je nás vždycky hodně na tu dobu, kdy se to dělá, protože jsou to většinou jako velkorysější věci, no, tak si vyzkoušíme i nějaký takový jako týmovější práce. Vy jste u týho, vy jste byli vlastně od začátku, ne, s Čančíkem, že to bylo, ne, když se zapadlo? Ne, to bylo, my jsme od 15. ročníku, jsme tam začali, od 13. A taky už tam jsme pár let, už přemýšlíme, že to přenecháme někomu jinému, protože přece jenom už jako nejsou nápady moc, no. Už je nápady. Ještě něco ukázat? Asi jestli máte nějaké otázky, tak se klidně to hodně... Já jsem to tak takový začal, že to může být taková debata. Takže můžeme zeptat, jaké jsou ty poznatky vlastně, když děláte ty sauny, když máte pár za sebou, tak když porovnáte první a poslední, tak vidíte základní poznatky, co se naučili během toho tvoření, co taky. Tak už je tam třeba ta správná teplota, jak by měla být. Tak jako tak ty první dvě, jako byl to trošku takový punk, no, že jako ve škole už taky jako nepoužíváme, ale že mají takový vděčný téma ty sauny vlastně, že prostě může být, že jo, kulatý, šišatý, krabice, ale taky hezký zadání, protože mě to baví teda. No asi tak nějak teďka používáme kvalitnější materiály určitě než dřív, protože jsme zjistili, že se to vyplatí ve výsledku, když ta sauna má někde být díl, tak určitě jako nemá smysl šetřit na nějakých tam prostě dává tam něco, co tam nevydrží, protože to prostředí je tam extrémní, jako do jistý míry. A pak takový ty typologický věci, jak tam ty lidi mají v tom sedět, kde mají být dveře, kde mají být kamna a nějaký větrání, tak to jsme tak nějak jako postupně snad poznali, no, částečně doufám. Ale tady v těch usilnách se vlastně o tom nebaví a všichni to berou, že to je teda reakce na to, co je tady okolo. Na to řekneme kvázi gotickou architekturu. Tak formálně jo, jako formálně. To bylo takhle, to tam to je takhle. A teď to bude na nějaký jiný místo, takže taky do nějakého gotického centra. No na Nápadě to bude asi. Jo? No. Tak to se potěším. Všechno, že Nápadě mám, takže to je všechno. Takže tam bude mít celou napakou paliště k tomu, tak to je. Já si myslím, že na tyhle místa ještě teď do toho budu mluvit tím, že jsme kluky oslovili a jsme rádi, že to dělali, že pro nás to bylo zajímavé vlastně ukázat tu architekturu z jiného, z jiné pozice kostela. Nechci říct, že jsme se vracet k tomu kostelu, ale vlastně i jako určitou hru, to si myslím, že
vlastně důležité, že ty architekty dneska tu možnost už moc nemají, protože jsou svázaní těma prachama, tak samozřejmě oni tak hátří, taky musí z něčeho žít a fungovat. Na ty složenky a všechno nadalně musí být. A na druhou stranu se ta architektura, když je to vlastně technici směry vlastně do ten obsah, aby v té prohřívárně někdo byl a někde se pak pochladil, takže se k tomu dá přistoupit nějakým způsobem. A na druhou stranu, pro mě to důležité, že to je otázka vlastně i umístění do veřejného prostoru, že to nějak může iniciovat, i když už tady v tom centru jsme nebyli první, protože ta Marcela to použila na ty 500 a bylo to úplně to nejvíc punkový. Tak na druhou stranu ta reakce, že to je v tomto areálu, je taky velice důležitý. Jak máme na výstavě ten projekt Tramlabor, tak v tom je takhle, protože myslím, že to je taky strašně zajímavé, že i tyhle stavby můžou fungovat jako nějaký iniciátor rozvoje ty dané lokality, která není úplně tak důležitá. Myslím, že je velice důležitý. Můžete to ukazuje nějaký způsob, že ty města, které mají ten veřejný prostor, můžou k tomu nějak přistoupit, že dneska to salonování taky tolik nefunguje. Prostě tak, jak to bylo dřív za socíku, že teda na to měla tělovýchovná jednota nebo dokoliv a stavili ty samy. Tak dneska jsou to jenom sami fitka a wellnessy, drahy. Některý vypadají trošku slušně, ale moc ne teda. Takže jde o cestou, že by prostě ty obce si pozvali nějaký malý architekty, jak to fungovalo, jak v tom Radotíně, ten modul, co ten kluk udělal u toho biotopu. Tak myslím, že to je formou, že se může objevit docela dobré věci prostě tohle typu a není to prostě o milionech, ale o 100 tisících. No. Takže to mají tuhle rovinu, že se dá něco příjemného pro ty lidi, aby se potkávali, postavit za pár korun. A je to i na té výstavě, kdy jsme prezentovali dva projekty, které projektovali studenti z OSO, Architect Česku na Lofotech a taky kreativní okostory za materiál postavili dvě super salony. Což já zase nechci říct, že architekti by neměli být placení za svoji tvorbu, ale že ty města, pokud to salonování se v republice tady nosí, tak by těch samotných mohlo vznikat každý vlastně nějaký 10-15 bude. Co by na to, Panko? Myslíte, že něco mohl lepšího pak ukázat časopisem? Já myslím, že věci by se zase mohli stydět, když tam ukážou ten graf na konci. Je to tam nějakých 11% z její tvorby za 2016. Tak by spíš mohli přitlačit, jako 50 na 50. To nestíhají. A to musí přijít ty města, které by na to dali ne ty 10 tisíc, ale 100 tisíc, aby to fungovalo jinak. Ne, to my přitlačíme teda. A chodí sem dané lidi takhle do sauny, tady vlastně do Husej? Tak ono je to vlastně jenom dva dní, tak je to jenom na mor. Na rezervace, tak někdo si to rezervoval, když byla teda zima, že to byl zájem, teď už je tak ty lidi nepřijdou nikdy. Tak sauny se to mají mít, že? Je pořád pro. No ten březen teď je jako samozřejmě se otepil, to není úplně ideální, když byl ten sníh, ale tak to bylo hodně příjemné. Já jsme to měli otevřít každý den, ale je pravda, že když jsme saunovací dům, tak jsme to vlastně úplně nebrali, že když jsme to prožívali. Vedle to je ten problém, aby se to vůbec nějak na režimě udrželo, tak ty lidi se k tomu chovají, že se někdo objedná, pak zase někdo nepřijde, nebo nějaký nezadnou úplně do těch lidí ideální. Samozřejmě každý nechce přijít tady na dvou betonovského traktu. A tak splnilo to ten účel, jak už jsem říkal, že jsme se domluvili, zvládoval jsem, že studenti, řekněme podkuratel, tady zkusí se udělat nějaký workshop, kde se to může posunout to téma a nabídnout to i těm městům, aby se mi tomu tématu zbavilo a i o ty architektuře toho užitku, že to bylo docela dobrý. Že si myslí ty holky, co v tom Hradci Králové postavili tu salonu Luky, když taky jsou tam nějaké komplikace, že píše se o to, lidi to mají rádi a má to nějaký vlastně komunitní text na sociální. Že v tom je to taky jako příjemnější. Že každý nechce jít prostě do stepu a tam jít s těma svalovcema a s těma holkama a to, že chce to trošku jako nějakou jinou komunitu. Tak jak ty lázně na lodi, což je asi nejlepší. Mě to zeptat trošku paralelně, když to vlastně sledujete, tak pracujete už od začátku s nějakými materiály, které jste to udívali, pak se hodně převládá z toho, uvažovali jste někdy v budoucnu bude použít nějaký jiný materiál, třeba pro postry, těch je jasný, že sauna k sauně patří dřevo, nicméně jako materiál, že by byla prostě kostra, že by tam byly nějaké úklady, a nejsou teda
jako nic na vaše, ale spíš otázka toho materiálu, jestli jste přemýšleli jít jinou cestou než jenom dřevěnou nebo nějakýma, pozbíranýma, začátek věcma. No ta první, ta byla dostná konstrukce, byla ocelová vruna. A to byly takový ty profily, vlastně, jak se z toho dělá sádrokarton, ty příčky, to vysí na takových plechových profilech. Tak ta první tohle byla vlastně z toho, celá udělaná, jenom obalená nějakýma deskama, takže to jsme o tom nepřemýšleli, to jsme našli když tenkrát. A potom pak nám to dřevo přijde nejjednodušší, prostě, protože je lehký, levný a vlastně dobře se s ním dělá, takže jsme nikdy v nás jako nenutilo okolnosti přemýšlet nad tím, co použít jinýho vlastně, takže asi jsme na tím nepřemýšleli, jako tady z tohohle pohledu. Nebo z toho nepamatuju, co pán nevíš, co? A to většinou byla jako nějaká jako ta stavbička, že jo, má. Ale co jestli tam já trošku jako mířím, že to je stavbička pro 10-12 lidí, ale jste si třeba představili, že by to byla větší stavbička. Jako asi si to představit, jako víme, ale jsme k tomu neměli někde nějaký asi důvod, jako použít prostě jiný materiál, ale když by tam mělo být sklo 20 metrů dlouhý, tak asi by to bylo lepší soucavé, no, nebo... To možná bylo provinciální město. To právě, to jsem tak říkal, že to bude co velkýho. Já jsem se chtěl zeptat, že ty vlastně na lodě provozujete, nebo? Provozujeme, no. A jak to vychází, jako rentuje se to, nebo? Jo, funguje to dobře. Takže to funguje? No, jako tamto samozřejmě jako vyžaduje to nějaké zkušenosti, ale tím, že jsme to začali dělat od začátku, tak jsme nám jako získali postupně. A děkujeme tady, jsou tady přítomní nějaký lidi, kteří nám s tím pomohli. A vlastně tím, že nás to bavilo, tak jsme dokázali udělat vlastně nějakou fungující věc, která je prostě je ekonomicky prostě soběstačná, takže jsme tam použili před lety nějaký taky ten výběr peněz pomocí internetu a to se příliš jako neosvědčilo, tak jsme potom spíš se zamysleli nad tím, aby ten provoz byl tak vlastně, aby fungoval takovým způsobem, aby to prostě neprodělávalo a dokázalo se to zaplatit a i to vlastně se to furt jakoby rozvíjí, když to možná není úplně vidět, tak se snažíme to trošku jakoby vylepšovat pořád každý rok. A jinak je to ty lázně na lodi, to je vlastně je to celý z panelů, to je taková konstrukce, která dá velmi rychle postavit a zase rozložit, aby právě jsme s tím vždycky mohli na tu zimu, na tu loď, protože oni mají požadavek, že potom přes léto tam vlastně potřebují prázdnou. To máme ještě saunu vlastně. A za létající sauna třeba, co tam máte za konstrukce a jaká tam je izolace, nebo je, že to je jako makro, nebo z čeho to je ta zavěšená, ten kubus zavěšený? Co to je kořen? To bylo to udělání tak, že to bylo takové jako takový rámy a byly obalený fresh folí. Tak se tím balí palaté víty. Což je jako nezávadný materiál. To pro dneska. Nejde na počítá na 120 stupňů nebo něco takového. Ale vlastně... Jako to fungovalo tak, že tam byla jenom vzduchová mezera, která izolovala vlastně od toho chladu. A tam se muselo topit docela dost, no, aby se tam jako dosáhlo tý optimální teploty. No dneska bychom to udělali asi, jinak. Kolikrát na člověk na stejné spíše, když se to špatně vytopí. Ne, hostu vytopilo docela, jako my jsme tam nebyli teda v minus 20, jo, ale myslím, že třeba akce nad nulou asi bylo a vytopilo se to už. Bylo tam zase sjedlo větrání úplně tak, jak by mělo být. Teplo nemělo kam ani odcházet, že to nebyly dveře. Jak se to provozlo? Ze spoda. S tím
třeba něco podobného, jak je na lodi, že by třeba někde v Praze se taky přibylo, nebo neměli jste třeba chuť to ještě někde zopakovat? No tak tam je hrozná výhoda toho, že to je v centru a že to je na té lodi právě, takže jako nedokážu si moc představit, že by ty lidi chodili do podobného zařízení, který by stálo někde tam jako ne, na tak atraktivním místě. No. Ale tak malé hudcu, třeba když tam je něco hezkýho. Myslím si, že ty lidi hodně baví jako plavat v té vodě, v té nechlorovaný nebo nefiltrovaný, ale nevím, prostě, že tam skočí do řeky vlastně to, to hodně. Tak je plno lokalit v Praze, kdyby byl kiják nebo kde velký, velký můžství lidí. Si myslím, že kdyby byli, neříkám, že to byla jaká lázně na lodi, ale tohle typu, že ty lidi by to využívali. To je zastivařská přehrada pro něco za... Můj názor, jako, to nemusí to být stejný, jak tady tohle, prostě všechno můžu těm lidem, že se tam můžu vykoupat. V zimě ta voda je čistá, ale to já budu. Já myslím, že určitě. Způsobím že to někdo musí iniciovat, musí se provozovat. Máte nějakou jako živou zkušenost s nějakou realizací takové té veřejné sauny v prostoru? Takže by to vymřelo nějakou další dobu, než třeba dva týdny, nebo jako by se podobalo? Jestli je nějaká teda jako reálná zkušenost, když máte nějakou realizaci třeba v té volné přírodě, jako to bylo nebo ní, to tady by byla chvíličku, že se to dá nějakým způsobem nebo tím myslím. Nějakou pozitivní zkušenost je to třeba udržovat třeba nějakou roku, ta samolička. Tak na té Piacetě, potom tady už teda jedno měsíce, ne? Tady u vás. Tak to je krát. Takhle venku úplně, to teda si myslím, že to nebyl nic takového, o tom nevím. Já myslím, že jsme ani nedávali někam takhle jako to v plén jako společnosti, ať to užívá jako své volně. Můžeme to zkusit. A to je zelo, vlastně to... Na tom jezeru, no. Že tam jsou doplňovat. Takže tam najednou se stalo, že to někdo odvázal. To bylo rybáři, to odvázal. Protože tam prostě jako, to nemohli chytat ryby. Ale to teda bylo, mělo třeba kilometr a kilometr to jezero. Tam je fakt velký, ale tak prostě tam neměli rádi, to jednou odvázal, tak jsme tam se vrátili a pak v země to prostě jenom vypálo. A to v tom Berlíně ta úplně zmizela, ta odvezli a jste to dali na to jakou cel, že se to zlikvidujete, nebo prostě, že to zlikvidují oni. A vy jste to zlikvidoval, nebo oni to zlikvidoval? No, oni to zlikvidoval. Ale vlastně, jenom jak jste se ptal, tak máme takovou, to sauna, ale to, jsme to nazvali čajový dům, no, protože jsme moc nevěděli, co by to mělo být. Tak to je v Kalupech nad Vltavou, nějaký pilíř, a to je tam teda podle mě už 7 let. Fakt to let, no. To je 6-7 let, je to takový domeček, jako takový ten jednočajový. Tak podobně to vypadá a to už tam teda takovouhle dobu. Ne, na řece, normálně, prostřed řeky, protože to je zase, tam je ta voda. Ale je tam ta bariéra, takže tam jako někdo, v létě tam někdo může přeplavat, že jo, ale prostě jaký ty chuligány se tam nedostane. Ještě dobu. Což to je chuligání pro vás? To jsme se napojili dokonce na elektřinu, která tam je. Tam mají...
přijde, to není jako se metra na meditaci, jako na ten čas. No, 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 to samozřejmě. Já se tam ne, tam je málo bude, ale je to takhle prostě 20 metrů od břehu a jednou tam měl nějaký maďarský profesor se studentama a psal mi mail, že se tam jedou podívat, tak já říkám, jo, tak pořád slucha, jejte. A pak za 14 dní napsal znovu a byl hrozně naštvaný, že tam jako k tomu nemohli dojít, jo. On si myslel, že tam prostě byl nějaký most, co mu nebo něco takový dělat. Proč já jsem tady kralupy? No tady ten pivíč, já jsem nadal na kole a viděl jsem ho, když jsem si říkal, že bychom tam mohli to něco udělat na něj. Ale je to na jako když se tam dá dobře vylézt. Člověk musí do vody. Do vody nebo... A z města nebo z povědí, já jsem to nekontaktoval. Ty tam jsi odsaď. Ne? Ne, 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 tam asi někdo nikomu ne. Takže to je vaše nejvící stavba, která nejvící stojí. Takže na ty další otázky. Musím nějaký výstavky z natáčení teda. Tak já jenom si můžu tady kručovat, já právě přemýšlím o tom, že bych si postavil takovouhle, strašně mě to nadchlo, ty vaše jednoduché sauny, a vy teda ale nedoporučujete z té strečovky na jakoby jednoduchou dřevěnou konstrukci. Jo, tak záleží, jak to chceš mít dlouho, aby to vydrželo, nebo prostě jestli máš doma nebo na zahradě, nebo klidně. Kdyby mělo být vlastně na místě, kde býval bazén, tak tam jsem si říkal něco pro přátelé, když máme party jako na chalupě, tak něco extra. Tak úplně ne, asi můj, když říkal jsem si právě, že to právě zpestřilo ty dubrový a jakoby listopadový akce. Takže s tou strečovkou počítat, že ty energetická náročnost toho bude jako vyšší mnohem. A to asi zrovna není problém, protože to není rodinný dům, že se topí celý rok, ale to bude silnější kazna, takže... Spíš to asi životnost, no, že ta strečka prostě bude zavíle, že nebude hezká jako moc asi, no. A vlastně, když si vezmeš, že si koupíš nějaký obyčejný sklo, tak to jako stojí pár stovek a jenom vždycky, že jo, v vozovkách. Nemluží se? Sklo. Prosím. Jestli se nemlží. Jo, to se nemlží, no, ale... Vždycky. Já si to tak jako kolik do toho chce člověk investovat. Zase na jednou stranu tak ta fraška strhne a za týden takhle se tam pomotá, je to hotový, ale je to jenom prostě... Já už bych si to asi domů bych si to neudělal. Bych si to... To já právě jako nepočítám s tím, že by to tam mělo být jako navždy, jako ta chlupa, ale třeba spíš sranda na nějakou jednu, dvě sezóny. Dobrá. Ale sauna to je u nějaký bez spany. Takže já to tam mám spanu a můžu tam nějaký sauna, to je jedno. Jsme mývali na táborek z větví a tak a potom to bylo to, co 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 bylo. No ne, tak to je ten náročný rozpor. Minulý nebo předminulý týden jezdil tady kočoval nějaký fakt, který byl výsledný.
Jak to bych to mohl udělat taky tím způsobem? Měl to tam nějaký obložený dřevem vevnitř, no, trošku. Já jsem neviděl jenom fotky, no. A ten s tím je nějakou půl po erbe, to je tenhle kluk. A myslím, že z tí flash folie se zase tak nic moc jako neupomňuji. Z tí dáče si myslím, že to bude... Ale tam se tím měl určitě to zpověce. Tam se tím měl dřevný potla. Přes ty potřebná sedačky do zadní lavici. Takže on tam skutečně přijel. On dal komín, ten strčil do díry v kufru. Zatopil v tom autě na ty zadní sedačce. Ale jenom si na tu lavici, které zpověce, a normálně se vysavnoval a zasvořil. Oni byli jaký webový stránky, já nevím, jestli sauna session a teď nevím, co nějaký severský myslím. A tam teda byly takovýhle kousky, byly stránky nebo sauna, právě tyhle extrémních a moc hezký. Mám vás mýho nemostu, když jste dělali ty sauna na kole, ty cyklo nebo na těch kolečkách, že by to měli pro prototyp a dělalo se to jako biznisově? Jednou psal nějaký ne za ty kola, ale že to chtěl vyrábět za ty auta nějak, chtěl ten cylindr, jak tam byla ta kulatá, tak to někdo chtěl vyrábět nějak jako víc, že bych měl a půjčoval to. Ale to jsou lidi se... Nevím, prostě to nějak pak z toho sešlo, jako velmi rychle teda. Prostě moc jsme tomu nevěřili už od začátku, tak jsme tomu ani nepřekládali nějakou extra jako důležitost té komunikace. To byl nějaký Belgičan, no, nevím, jestli tam není. Prostě nevím, proč zrovna tam, ale... No, asi rád viděl, protože jsme tam jeli asi 15 hodin bez sebího s tou stavu. My jsme právě robili i ten vlek, jako vlastně, nebo jsme koupili nějaký a to nemělo žádný ty homologace a tyhle věci, tak jsme se báli to. A právě někde dali jsme na to nějakou SPZ-ku úplně. Takže to byl jediný prototyp, co bude do Belgie. Jen už tady není. A to jste financovali, to zafinancovali do jiné. A nevíte, jestli to teda funguje, nebo někde to jezdí, nebo to nevíte. Já jsme si docela záležitý, tak já doufám, že by to ještě mohlo zkusit napsat. No, že byste tam měli nějaký čip a byste viděli, kde se pohybuje ta sauna, víš. Tak, máte ještě nějaký otázky? Protože jen tak já děkuji na tři teď. Určitě tady to architekty, kteří se poučí z krizového vývoje a nějaký zajímavý salon třeba vzniknou. Já na tři teď už se do toho nechce, už je tady nějaký těch 8% jejich činnosti. Nějací další, že sami málo. Tak jo. Děkujeme. Thank you.